Ve druhém magazínu Vsetínské nemocnice se podíváme na anesteziologicko-resuscitační oddělení. Dozvíme se, v jaké fázi je stavba nové interny, či jak se lékárníci vypořádali s novou povinností e-receptu. Anesteziologicko-resuscitační oddělení Vsetínské nemocnice pečuje o pacienty s ohrožením nebo selháváním základních životních funkcí. K dispozici má kvalifikovaný zdravotnický personál, moderní techniku i další vybavení. Intenzivní péči poskytuje na 5 lůžkách. Jak už vyplývá z názvu ARO, tam máme 2 důležité slova, anesteziologicko a resuscitační oddělení, takže zabýváme se hlavně tady těmito dvěmi věcmi, to znamená anestezií a resuscitační péči, teď spíše intenzivní péči. Nejčastější diagnózy, které tady přijímáme, jsou stavy po srdeční zástavě, pak jsou to dále septické stavy, to znamená laicky by se dalo říct otravy krve s těžkým selháním právě životních funkcí. ARO se stará také o nemocné s akutním selháním dýchacího systému, pacienty po úrazech a následných operacích hlavy, objevují se i závažná traumata, těžká neurologická onemocnění nebo závažné gynekologické stavy. Oddělení má vlastní přenosný ultrazvukový přístroj, ale také 2 přístroje pro pročišťování krve, takže zdravotníci mohou poskytovat péči rovněž nemocným při selhání ledvinných funkcí. Podáváme anestezie k operacím jak pro chirurgii, tak pro ortopedii, gynekologii. To jsou také základní obory, které tady v naší nemocnici jsou. A ročně asi podáme kolem 4000 anestezií. Tady v naší nemocnici máme nadprůměrný počet regionálních anestezií. Je to asi přes 30%. A hodně se věnujeme takzvaným periferním nervovým blokům, to znamená, že jsme schopni umrtvit jenom určitou část těla, například ruku, nohu nebo tu operovanou oblast. K tomu nám slouží i nový přístroj, právě ten ultrazvuk, což je světový i trend tady v používání tady této metody a docela se u nás velmi, velmi rozšířila a slouží pro odstranění bolesti jednak během operace, ale tady tato metoda velmi dlouho působí od bolesti i po operaci, je to i několik hodin, anebo i celý den, takže pacienti jsou s tím velmi spokojení. Anesteziologicko-resuscitační oddělení má také svou ambulanci, která slouží zejména pacientům před operacemi. Poměrně nedávnou novinkou zkvalitňující lidem ze Vsetínska péči je pak nutriční ambulance, kde se lékaři věnují pacientům trpícím podvýživou, například v důsledku nádorových onemocnění. A jsme schopni upravit jejich výživu a předepsat jim speciální přípravky právě na tu výživu, což hodně začínají pacienti tady z tohoto regionu využívat, protože dříve v tomto regionu nutriční ambulance nebyla a museli dojíždět do Zlína nebo do Nového Jičína. ARO rovněž nedávno získalo nové resuscitační modely, které využívá pro nácvik resuscitace u dospělého i dítěte, a to jak v nemocnici, ale také při vzdělávacích akcích pro organizace a školy, kterých se zdravotníci pravidelně účastní. Společně pro novou internu. Tak se jmenuje nová kampaň Vsetínské nemocnice, jejímž cílem je získat sponzorské finanční prostředky na dovybavení nového pavilonu interního oddělení. Do kampaně se mohou zapojit obce, firmy, ale i fyzické osoby. Podrobné informace jsou na webu nemocnice. Celkový projekt na vybavení je v hodnotě přes 70 milionů korun, z toho přes 50 milionů jsou přístroje a zdravotnická technika a kolem těch 12-15 milionů bude stát takovéto drobné vybavení pro ilustraci, háčky na ručníky, odpadkové koše, nábytek, židle do čekáren, takže na tohle všechno my budeme peníze střádat. Ta struktura péče se zásadně nezmění, my budeme dál poskytovat péči v těch ambulancích, ve kterých poskytujeme i dneska, takže není to oddělení, kde bychom šli nějak zásadně s technikou nahoru. Nicméně už to, že budou nová polohovatelná lůžka, že bude nový monitoring pacientů na jednotce intenzivní péče, že to bude nové, tak samozřejmě to bude v té nejmodernější, v nejnovější verzi. Stavba, jejímž investorem je Zlínský kraj, by měla být hotova začátkem podzimu.
My souběžně s tím ke konci stavby už začneme budovu vybavovat novou technologií a vybavením. Jak se vypořádala Vsetínská nemocnice se zákonnou povinností e-receptu, který je v platnosti od nového roku, a co se mění pro pacienty? Co se týká pacienta, který v podstatě do této doby byl vybavován listinným receptem, ve většině případů je vybavován takzvanou průvodkou, na které je takzvaný čarový kód a číselný a písmenný kód, které v podstatě pro lékárníka jsou jakýmsi způsobem tím e-receptem, tím kódem, který on přistupuje vlastně do úložiště těch e-receptů. Takže ten recept vypadá v podstatě, nebo ta průvodka vypadá v mnoha případech úplně stejně, jak ten původní listinný recept. Výhoda toho e-receptu je, jak už bylo i v médiích zmiňováno, je to, že lze ho zaslat elektronicky, a to jak formou SMSky nebo i e-mailu. Potom tento e-recept si pacient může například vytisknout nebo ho může přinést na mobilu nebo v SMSce a lékárník je schopný i na takovýhle recept, na takovou tu formu receptu vydat.